Celá vzrušil, ty vole. Celá vzrušil tady. Jako tady je to skoro jako na mačky, ty vole. No, to je dobrý. Možná jsem, že jako jinak vlastně nemá asi smysl lézt někam jako jinam. Že to budeme muset nastoupit tady. Tamhle projet s tím žlabíkem a už budeme na volný pláni. Tady to sedem v rychlosti. A to bude. Nastoupíme teda tady nahoře. Aha. A pojedeme potom hřebenu. To je bezpečnější asi než to tam šlapat, vole. Možná ten se jako zastaví líp na tom taky. Okej. Ano, má rozestup, no, počkej, až si jdu aspoň nějakého bezpečného místa. Yes. Ugh!